Nazdar. Ne, žádný nazdar. Já mám zapnutý mikrofon, respektive připnutý na sobě. Takže kdybych ho měl takhle, tak mě neuslyšíte. Nebo uslyšíte blbě, ale já ho si musím dát takhle jako trošku sem na poslední zub. Protože jinak to dělá blbosti a zvuky, který nechci. Tak teď už by to mělo být v pohodě. Takže já jdu pokračovat tam, kde jsem skončil včera. Vy ve skutečnosti nevíte, kdy jsem to hrál a kdy pokračuju, ale tentokrát je to včera. Takže teď pokračuju. Tak jo, já jsem tady chtěl něco řešit. Klub bojových umění, to jsem řešit nechtěl. Jo, tohle jsem chtěl řešit, tohle mě zajímalo. Kola zuřivosti, to je něco speciálního, takže tam jdu. Když to není mise. Zase leje, pane bože, za co mě trestáš? Já si tady vám nějaký auto. Jaký asi, že jo, to nejrychlejší, jako vždy. Tak, střihnu to tam a uvidím, co se bude dít. Mapa, to znamená doprava. Znova doprava. Ještě moment, ještě... Ježišmarja, to je chyba. To je špatný. Protože já mám zapnutý, já jsem si nepřepnul zvuk. To bude slyšet v tom mikrofonu, budou tam ozměny. Takže já si budu muset zvuk počkat. To je zajímavý. Zvuk z plochy je nula. Já nemůžu totiž teď opustit ten full screen, jak už to známe, že jo? Já si to můžu dát takhle potichu. Ale co se mi tady nezdá, že zvuk z plochy, což by měla být hra, je naprosto na minimu. Co to sakra bylo? What the fuck? No já to musím vypnout. Protože tam nejde zvuk. Vy asi neslyšíte vůbec nic. Vylezu. No tak tohle bylo zajímavý. Ani jsem to neviděl, protože jsem to udělal poslepu. No každopádně já to musím resetnout, vypnout a zjistit se, co se tady děje teda. To je zajímavý. Doufám, že aspoň ty předchozí videa teda nahrály zvuk, protože jestli tam byl zvuk z plochy, taky nic. On je za play, ale nevydává to žádný zvuk, takhle když přejedu. To nic nedělá. No, tak uvidíme, no. Takže já se zatím loučím, no.